Porodíme a teď nastane ta nejhorší otázka, kterou žena dostává hodně často. Kojíš? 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 Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Já nevím, kde začít. Ježišmarja, já vůbec nevím, kde začít. Asi to vezmu prostě nějak z patra, jo, prostě tak nějak, jak mi to půjde na pusu. Já jsem si vůbec nic nepřipravila, nechtěla jsem si ani nic připravovat, protože jsem nechtěla jít podle nějakého scénáře, chci jet podle toho, jak já to všechno cítím. Takže to bude takový prostě možná na přeskáčku, ale je potřeba o tom mluvit. Jakmile se žena stane, nebo vůbec, jako jakmile jste ženou, tak to je prostě velký špatný, protože hlavně na ženy je obrovský tlak a skrze vám mateřství hlavně, aby se staly matkami. Když už se těmi matkami stanou, tak čelí ohromný kritice ze všech možných stran. Od kamarádek, od příbuzných a někdy i dokonce od cizích lidí, který potkají jen tak na ulici. Což je opravdu smutný, protože naopak žena by v tady tom období, kdy vlastně to je to nejcitlivější období v začátcích, hlavně pak, když už jste jakoby matkou třeba 2, 3, 4 roky prostě a dál, tak už jste nějak jakoby otrkaná, ale právě ty začátky jsou hodně citlivý. My ženy dostáváme matky, když říkám ženy, tak matky, dostáváme hodně často nevyžádané rady, byť jsou myšleny dobře. Lidi by si měli uvědomit, že rady by měly opravdu rozdávat, pokud je o ně někdo požádá. Samozřejmě nebavíme se o nějakých životu ohrožujících situacích, kdy matka nějakým způsobem ohrožuje dítě. Opravdu ohrožuje, ne že třeba by, já nevím, by mohlo dostat průjem z toho, že dostal místo dýně mrkve, že jo? Prostě chápete, jak to myslím, ale opravdu život ohrožující nebo vážně zdraví ohrožující prostě situace, to je něco jiného, samozřejmě. Ale pokud se o nic takového nejedná, tak prosím mlčte. Já jsem si samozřejmě plno věcí třeba studovala v knížkách, když jsem poprvé čekala vlastně Verunku. Byla jsem z toho strašně nervózní a už si pamatuju, že jenom ta blbá kniha mě rozbrečila, protože tam všechno, co všechno musí dítě včas vědět, umět, co musím všechno dělat. Já jsem to četla a pamatuju si, jak jsem z toho byla strašně vystresovaná, že tady to všechno musím zvládat, jak to budu zvládat. A už ta jenom pitomá kniha prostě mě tak strašně vystresovala, že jsem se bála, jaká budu máma, jestli to budu zvládat, jestli svýmu dítě neublížím. A teď si vemte, když dostáváte kritiku, tohle děláš špatně, tohle by si dělat neměla. No, dobře, hele. Ženská otěhotní, během těhotenství dostává plno rád, plno nevyžádaných rád, plno poznámek, poslouchá, plno narážek, jestli tam náhodou nejsou dvojčata, anebo kde to dítě schováváš, je to dítě v pořádku, bla. Porodíme. A teď nastane ta nejhorší otázka, kterou žena dostává hodně často. Kojíš? Budeš kojit? Jak dlouho budeš kojit? Ty nekojíš? A proč nekojíš? Ty kojíš takhle dlouho? No to není dobře. Ty kojíš takhle chvilku? To taky není dobře. Ty je bláho. Jenom si to takhle vybavuju a je to hrůza. Já si pamatuju, když jsem kojila Verunku přes rok. Verča se narodila koncem srpna a pamatuju si, že když jsem byla na Woman Zone, jo, a psala jsem tam dotaz, byl prosinec 2016, čili Verče byl rok a čtvrt, psala jsem tam dotaz, jak odstavit dítě, jak zastavit kojení, že už prostě to dítě je velký, že už ho chci odstavit, ale jak to udělat, aby se mi furt netvořilo mlíko. Dostala jsem tam sprdunk od jedné matky, že jak to, že chci přestat kojit takhle brzo. No jako wow. Taky si vybavím, když jsem dávala na Instagram fotku, to Veronce byly asi 2-3 měsíce a pobavila mě situace, kdy jsem seděla u počítače a pracovala jsem, Veronku jsem měla u sebe ve vajíčku a krmila jsem jí z lahvičky. Tady to mě strašně pobavila, tady ta situace, že takhle sedím a takový multitasking, jo. A tak jsem říkala Petrovi, hele, vyfotně, já to hodím na Instagram.
Největší chyba. To je ta největší chyba, co jsem mohla udělat, protože okamžitě smršť toho, jak to, že dávám dítěti lahvičku, jak to, že se dítěti nevěnuju a že chudák teda to dítě, jako že se mi přestane přisávat, proč jako jí to lahvičku, blá, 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 blá. Já jsem jenom tam napsala pracující matka, jo. A takovou, a přitom ty ženský nevěděli, proč jí dávám lahvičku. Nevěděli to. Oni nevěděli, že Verunka měla průjmy a musela jsem do ní dostat laktobacily. Nevěděli to, že z ní šla jenom voda a muselo se to nějak řešit, jo? Ne, oni viděli lahvičku a okamžitě prostě obrovský halo, že co si to dovoluje dávat dítěti lahvičku. Je to škoda, přestane se přisávat. Helej, Verča dostávala lahvičku a dudlíka od porodnice a kojila jsem jí 2¼ roku. Kojila jsem jí takhle dlouho, ne, protože bych jako chtěla, jako ano, kojení bylo super, byla to taková naše chvilka, ale občas mě to fakt nebavilo. Já jsem prostě matka, která nezapadá do takový tý, do té tabulky matek, kdy jsem prostě nadšená. Prostě, kojím, to je tak úžasná, uchvatná věc. Prostě to kojení je nejlepší věc na světě, co může být a nic lepšího prostě neexistuje. Chci jenom kojit, kojit, kojit. Bartu to prosím vás tady to trošičku s nadsázkou, jo? To, co tady říkám, jo? No a teď teda máme Péťu a s Péťou to máme teda trošičku jinak. Já jsem to už jednou řekla v tom ve vlogu, že nekojím. Dlouho jsem to o tom vůbec jako mluvit nechtěla, protože to pro mě bylo strašně složitý období, strašně náročný a ještě pak číst ty kidy od některých prostě chytromatek, že prostě jak jsem si dovolila prostě přestat kojit svoje dítě a že teďko moje dítě bude nemocný a moje dítě bude mít se mnou špatný vztah, protože jenom díky kojení, díky přisávání se k vašim bradavkám prostě zaručí to, že budete mít nejlepší vztah se svým dítětem a že to zaručí, že dítě bude naprosto zdravý, uchvatný, úžasný, prostě bude vyhrávat všechny závody. Wow, no prostě kojení mi přijde, že to je nástroj k šikaně. Já pořád tvrdím, byť jsem tedy matka, tvrdím, že matky jsou nejhorší, zvlášť na sociálních sítích. To jsou ty nejhorší hejtři, protože se trefují do citlivého místa. Místo podpory, místo toho, aby řekli, OK, dobře, nekojíš, nevadí. Hlavně, že ty a tvoje dítě jste spokojený, to je to nejdůležitější. Ne, ty jsi nejhorší matka na světě, dávala si mu dudlíka, dávala si mu tohleto, tohleto a nedělala si tohle, protože tohle. Teďko to dítě úplně v háji, to prostě můžeš dát jako tamhle třeba do babyboxu, protože to úplně. Ano, co si budem povídat, kojení je skvělá věc pro naše děti. Ano, ano, tvoří se tam jakási imunita pro to dítě, protilátky teda pro to dítě, když třeba onemocníme, tak se v tom mlíku tvoří protilátky. Když se teďko třeba bavíme o té imunitě, protože samozřejmě kojení není jenom o tom, ale vždycky je nejvíc předhazovaná imunita, ty bude to dítě nemocný a tak. Tak moje dítě, to starší, bylo 2¼ roku kojený. Co je ve školce? Mi přijde, že je každou chvíli nemocná. Má každou chvíli rýmu, teďko jí hrozí trhání mandlí nosních, protože se z rýmy dostává strašně dlouho uhluhla, špatně se jí dýchá, chrápe, nejednou byla nemocná, jediný co tak dobrý, takže covid zvládla takovým způsobem, že jsme i říkali, že ji natočíme a všem ukážeme, jak vypadá dítě, co má covid, protože ona jediný co tak přišla o čich a chuť, ale naopak měla ještě víc energie než normálně. Což jako nechcete, když prostě tam ležíte prostě a jste rádi, že žijete. Fakt, že jako já jsem měla horší průběh. Jako nepotřeba jsem do nemocnice, ale měla jsem fakt špatný průběh, bylo to hrozný. Na to fuj, už nikdy, prosím, už nikdy. Stejně tak. Ono se někde píše, ano, nekojené děti mají jakoby nějakou vyšší šanci, že budou častěji nemocný, ale kolik to je procent? O kolik procent? Jaká je ta šance? Jak je veliká? Nemyslím se, že je nějak extra veliká, jo, to je to ten 0,0% prostě, ale už tam je ta šance, tak prostě to budeme těm matkám házet. Další, samozřejmě, když dítěti rostou zoubky, je super tomu dítěti vrazit prso, protože ho to jakoby uklidní, ale uklidnit ho může i náruč maminky. I ta náruč, už to, že to dítě prostě si vezmete a cítí vaši vůni, už toho může uklidnit. Ne jenom prsa. Co kdybych byla matka, která prostě o ta prsa přišla třeba kvůli rakovině? To jsem v tom případě jako nemám šanci prostě to dítě utěšit. Ne, prostě utěší ho náruč, laskavá náruč, trpělivost, vůně maminky, hlas maminky, nebo třeba tatínka. Jo, záleží,
na co je zvyklý, protože většinou ty děti z začátku tíhnou spíš k té mamince, protože ta je s nima furt, že jo, jsou zvyklí, ale... Takže zpátky ke mně, jo? Já jsem tedy o tom mluvit nějak nechtěla, nebyla jsem připravená na to o tom mluvit a hlavně mi bylo jasný, že pokud to řeknu, tak se na mě nese vlna hejtu. Já teďka už nevím, já jsem se na to video už nekoukala, protože jsem si zakázala koukat se už do komentářů. Vždycky, když zveřejním video, tak se do komentářů kouknu, odpovídám a pak už radši ne, protože já opravdu si nechci kazit náladu tím, že si někdo prostě musí do mě kopnout. Jo, když je to idiot, tak je to idiot prostě. Já věřím prostě v karmu, že prostě ty lidi, co vypustíš, to se ti vrátí. Takže věřím, že pokud mi tam někdo nadává, tak tomu člověku se to v nějakým způsobem vrátí. Čekala jsem, že když řeknu, že nekojím, tak prostě samozřejmě plno mých hejtrů, hlavně teda maminek, si budou mezi sebou říkat, že prostě nekojím jenom proto, že mám udělaná prsa. Kdo mě nesleduje dost dlouho, tak ano, já jsem v roce 2019 podstoupila augmentaci prsou společně s modelací, protože dvouletý kojení opravdu mým prsům dalo hodně zabrat, jenomže to bylo v době, kdy já jsem si ještě stále procházela traumatem z těhotenství a z prvního porodu, který u mě trvalo strašně dlouho a bylo to tak, že já jsem si opravdu nepřála druhý dítě. Jakákoliv myšlenka na těhotenství, porod, výchovu dalšího dítěte mi způsobovala strašný úzkosti, měla jsem noční můry o tom a bylo to hrozný a kdo si něčím takovýmhle neprošel, tak opravdu tady to nikdy nedokáže pochopit. A já ani jako nepotřebuji, aby to někdo chápal, ale pro mě je důležité, aby to ten člověk respektoval. Jo, ono se strašně řekne, ty jsi nechtěla dítě, ty jsi hysterka, ale prostě pokud si ten člověk neprojde nějakým traumatem, který ho takhle může poznamenat, tak nepozná, co to je. Já jsem si nikdy nečekala, že si něčím takovým projdu, já jsem si vždycky přála dvě děti. Jo, ale prostě hlavně ten porod pro mě byl velmi traumatizující a takhle nadlouho mě poznamenal. Jo, to nebylo tak, že jsem... Když jsem vlastně točila to video o tom, proč nechci druhý dítě, protože opravdu už během 6 nedělí s Verčou už se mě lidi ptali, jestli chci druhý dítě, jo. Mně se ještě ani nezavinula děloha a už ty lidi to chtěli vědět. A furt se mě to někdo ptal, tak jsem v roce 2019 vlastně natočila o tom video a ty lidi si asi mysleli, že v tu chvíli, co jsem viděla to video, tak to jsem se rozhodla, jo. A rok na to jsem vlastně... rok a něco na to jsem prostě otěhotněla a tak si říkají, asi, protože jsou takový lidi, kteří si myslí, že jediný YouTube, fotky a takhle je realita, nic mezi tím neexistuje, jo. Takže si myslí, jako, že to asi mi trvalo jenom rok a půl nebo rok, že jo. Ale ono to trauma trvalo nějakých 5 let, jo. Já jsem, že už jsem jakoby klidná a že najednou toužím po dalším dítěti, jsem si uvědomila někdy v červenci 2020, jo. A to jsem fakt jako nečekala. Trauma odpadlo, to už jsem měla necelý rok vlastně po augmentaci, který vůbec nelituju, ani trošičku, protože mě už, když jsem vlastně otěhotnila, tak už mi tam samozřejmě někdo psal, no tak to si šla na tu operaci zbytečně. Proč? Nešla jsem zbytečně, jsem spokojená tak, jak jsem, takže proč by to mělo být zbytečný? Samozřejmě mi během těhotenství chodil dotaz, jestli mám jako v plánu kojit. Jsem si říkala, jsem nevěděla, jestli to dá plánovat. Jsem nevěděla, že si můžu, dobře, takže kojit, jo, budu. Já jsem vždycky říkala, že počítám s tím, že kojit nebudu, že samozřejmě vlastně ta augmentace může mít vliv na to, jestli budete nebo nebudete kojit, může mít a největší vliv vlastně má ten řez, ne implantáty. Já jsem vždycky říkala, když se mě někdo zeptal, jestli te jako plánuji kojit, tak jak si říkám, nechápu, že se vůbec někdo ptá na to, jestli to plánu nebo neplánu, prostě jak to bude, tak to bude. Takže já jsem říkala, že počítám s tím, že nebudu moc kojit, že s tím počítám, jo. Ne, že jsem s tím smířená, jo. Jako potom, čím jsem si prošla s Verunkou, kdy vlastně jsem brečela, že jsem přicházela o mlíko, kdy jsem měla bolesti a potom, když jsem jí třeba dala sunárek a viděla jsem, jak je klidná najednou, napapaná, v pohodě, tak mi došlo, že nějaký kojení není důležitý. Ale vážně ne. Jo, je to fajn, ale není to středobod světa. Co nás dělá matkami je to, jak se staráme a jak milujeme svoje děti. Takže kojení není ukazatelem toho, jaký jste matky. A takže já jsem opravdu počítala s tím, že jako nebudu kojit a bylo mi to jedno.
fakt mi to bylo jedno, protože pro mě bylo prioritní a stále je spokojenost mýho dítěte, čili plný bříško, spokojený, napapaný, suchá plína, suchý oblečení a odpočatej. Porodila jsem 9. listopadu a mlíko se mi utvořilo k mýmu překvapení. Byla jsem fakt z toho úplně wow, tyjo, co se to děje, protože jsem si nepočítala. Chudáček, jestli jsem měla toho mlíka tolik, že on to ani nestačil jakoby polikat, takže byl jako spokojený, mlíko se mi udělal, tak jsem říkala, jo, fajn, tak to je super, protože co si budem povídat, tak jako je to fajn, prostě kojení je pohodlný, je to super, máte to furt při ruce, máte to furt prostě pěkně ohřátý, jenom vystrčíte prso, narvete to dítěti do pusy, prostě tady to nezajímají takovýhle to, jako, že prso do pusy a tak. Tak jste vůbec neměli na této video klikat, prosím vás, museli jste počítat s tím, že o něčem takovým budu mluvit. Je to prostě pohodlný, je to v pohodě, nemusíte se sebou tahat nic dalšího. A teď se dostáváme tedy k tomu, proč jsem nekojila. Já jsem právě o tom původně opravdu mluvit nechtěla, ale jak jsem vlastně se z toho dostala, z toho všeho, co se dělo, už jsem se uklidnila, protože to pro mě bylo opravdu hodně náročný, a bylo to hrozně těžké rozhodnutí, ale vím, že jsem to udělala, že jsem udělala správně. Tak jsem opravdu byla jako citlivá a fakt jsem neměla náladu ještě číst nějaký blbý poznámky, nějakých prostě, nechci říct co, protože jsou takový mezi námi, kdy opravdu jsou schopni vám vyčíst prostě všechno a jenom na základě toho, že nekojíte, z vás udělat tu nejhorší matku na světě. A jsou takový, bohužel, ale... Ale říkala jsem si, že třeba tímhletím podpořím plno dalších maminek, který si něčím takovým prošli, ale nesrovnali se s tím, nebo procházejí si tím, bojují s tím, jsou třeba v podobné situaci a tak. A ještě tady navíc mám další jako zprávy od mých sledujících, třeba proč oni nekojí, s čím se setkali vlastně spojením s kojením a nekojením, takže uvidíte, že opravdu nejste sami. Péťu jsem kojila nějaký 2 měsíce. Jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla kojení ukončit. Nebyl to teda hlavní důvod, ale byl to jeden z důvodů, je, že Péťa trpěl na hrozný bolesti bříška, ale strašný. Každý uspávání byl pro mě horor. Křičel tady, ale strašně, úplně se kroutil, bylo vidět, že ho to bolí. Já jsem tady brečela a byla jsem vyčerpaná, už jsem nevěděla, jak mu mám pomoct, zkoušeli jsme všechno možné. Co pomohlo trošičku, byl espumizan a rourka rektální, na to si mě nikdo nedávno ptal. Ten nejhlavnější důvod, proč jsem vlastně přestala kojit, tak jsem si všimla, že se u mě objevily jistý zvláštní myšlenky. Nevím, jestli to byla poporodní deprese, já nevím. Ale já opravdu si procházela zvláštními psychickými stavy, který jsem vlastně u Veronky nezažila, byť s Verčou to bylo strašně náročný taky. Ale nezažila jsem tohleto. Byly tam jisté věci, o kterých asi mluvit ani nebudu. Vím, že jsem ho chovala, chodila jsem tady, snažila jsem se ho utěšit. Byla jsem už zoufalá, brečela jsem a najednou v hlavě proběhla myšlenka. Nevím, jak se tam objevila, najednou takhle tam byla. Nikdy předtím jsem na nic takového nepomyslela, ale najednou, jak jsem byla ubrečená, byla jsem prostě v háji. Pamatuju si ten moment, jako kdyby to bylo včera, kdy to najednou takhle mi to skočilo v hlavě. A pamatuju si, že jsem dostala tak příšerný strach najednou. Tak strašlivý strach. Vyděsilo mě to, ale... Jako nenechala jsem se tím ovládnout, ale už to, že najednou mi to skočilo v let, tak je úplně, ježišmarja, nemluvila jsem o tom nějakou chvíli, ale věděla jsem, že si to nesmím nechat pro sebe, že o tom musím mluvit, že to musím říct Petrovi. Nevím přesně teď, kdy jsem mu to řekla. A bylo vidět, že ho to taky dost vyděsilo. A sám řekl, že je dobře, že jsem se takhle rozhodla. Ale bylo to hrozný. Bylo to strašný, protože jsem furt bojovala s tím, jestli dál kojit, jestli počkat, jestli to tady to všechno přejde. Ale když se mi ty myšlenky v hlavě objevovaly čím dál častěji. Nikomu nepřeju, aby... úplně je mi teďko ousko z toho. Ale prostě najednou se tam v té hlavě objevilo. Bylo to asi třeba tím, že jsem byla už vyčerpaná. Nevím, čím to prostě mohlo být. A tak jsem přestávala tedy kojit. Jak jsem řekla, po nějakých
dvou měsíci, víc jak dva měsíce a kusy, někdy v lednu. Jo, to už Péťovi byl... No, dva měsíce, v polovině ledna si myslím, že už jako, už jsem snad nekojila. A najednou, jak jsem vlastně přestala, najednou to mlíko zmizelo. Najednou jsem cítila prostě ohromnou úlevu, ale tak obrovskou, že to jsem nezažila ještě. A klid. V tu chvíli, jak já jsem byla klidná, byl klidný Péťa. Najednou dobře usíná, pokud teda občas nemá teďko nějakou svoji náladu, že jo, ale najednou dobře usíná, dobře spí, jo. A není to tím, že dostává mlíčko, jo, že dostává umělý, jako plno dětí, co jsou normálně živiny od porodu na umělým, tak třeba špatně spinkají, jo, takový to, že tobě dítě dobře spí, protože dostává umělou stravu. Ne, to prostě ne. Mě třeba Verunka dobře spala a to jsem jí kojila. S čím se často setkávám, ne u mě, ale třeba v nějakých diskuzích, komentářích u někoho jiného, protože sociální sítě dávají svobodu plno lidem se vyjadřovat velice nevhodně k věcem, do kterým jim vůbec nic není a jsou strašnými hrdiny. Jo, ve skutečnosti by si to nedovolili, že vlastně ten internet jim to dává prostě tu možnost, tak to dělají. Tak kolikrát jsem si četla třeba, že je ta žena líná kojit. Že je jednodušší dát dítěti flašku do pusy. A tohle to opravdu může říct člověk, který nikdy nekrmil dítě z lahve a jenom kojil. Dát dítěti lahev není jednodušší než kojit. Mateřský mlíko je zdarma. Umělý mlíčko, to vás vyjde tak na trojku měsíčně. Musíte vyvařovat lahvičky. Musíte všude nosit předvařenou vodu. Protože když někam jedete s dítětem, musíte si uvařit vodu, odměřit mlíčko, mít lahvičku, jo. Když kojíte, tak nic sebou neberete, jo. Prostě jenom si natáhnete pod prdu a to je všechno. Když vám dítě brečí hlady, co uděláte, když kojíte? Vytáhnete prso a dáte to dítěti. Co děláte, když potřebujete nakrmit dítě umělým mlíčkem, když vám začne brečet hlady? To není hned. Musíte uvařit vodu, když ji omylem třeba uvaříte moc, že moc teplá, musíte ji schladit, musíte naměřit mlíčko a když to zamícháte, musíte počkat, až ty bublinky, co nejvíc bublinek prostě zmizí, byť já to třeba míchám vidličkou, tak musíte počkat, až ty bublinky zmizí, protože když to dítě vypije, tak může mít prdíky a to není příjemný. Řekněte mi, co je tedy tak strašně línýho na tom dát dítěti lahe? Já to shledávám náročnější. Ženský, pokud nekojíte, nemůžete kojit. Musíte se koukat na to i jako z té lepší stránky. Kojení má svoje výhody i nevýhody, i nekojení má svoje výhody a nevýhody. Třeba můžete si dát sklenku vína, když už po celý dní prostě máte nervy na dranc, tak si tu sklenku vína můžete dát. Můžete si dát klidně i dvě. Můžete si dát energieťáky a lépe vám to pomůže přežít, teda aspoň mě. Jo, zkuste si v tom najít nějakou tu výhodu, proč je to fajn. Jo, nehledejte na tom jenom to, Ježišmarja, já nekojím, já jsem špatná máma. Nejste špatná máma. Špatná máma byste byla, kdybyste své dítě vůbec nekrmila a nechala jste ho hladový. Špatná máma byste byla, kdybyste mu neměnila plínky a bylo by vám to jedno. Špatná máma byste byla, kdybyste se nestarala prostě řádně o svoje děti. To jsou špatný mámy. Ne ty ženy, který nekojí. Proboha, nechte nás matky už na pokoji. Někdo kojí do 18, někdo do 15, někdo 2 roky, někdo rok, někdo 5 minut. Není to jedno? Důležitý je, že ty naše děti jsou spokojený, prospívají. To je to nejdůležitější. Tak si to už sakra vtlučte do té hlavy. Teď tady budu číst různý názory, zkušenosti a tak prostě mých sledujících, co mi napsali ohledně kojení, nekojení, názory, zkušenosti a tak. Kojila jsem plně 25 měsíců a názor druhých mi byl ukradený. Nelituji. Pořádku. Já jsem měla spoustu mléka. Teklo ze mě doslova proudem. Můj syn ho ale nemohl strávit a měl šilený koliky. Museli jsme tedy přejít na umělé mlíčko. Nelituj, byla bych přece sobec a kráva. Nechci kojit, protože mě kojení bolí. V pořádku. Ano, je to v pořádku, protože já si pamatuju přesně tu šílenou bolest. V tu chvíli ta žena může být vystresovaná a to dítě to pozná. Prostě dělejte to tak, aby oba dva jste byli spokojení. Nejenom to dítě. I matka musí být spokojená.
Protože jakmile je spokojená matka, tak se jí vlastně to všechno ostatní dělá mnohem s nás. Pokud není, vždycky je tam nerovnováha. Musí tam být rovnováha, prostě musí. U prvního dítěte alergie na kravskou bílkovinu. Dcera po mém mléku nepřibírala, tak jsme museli přejít na umělé mléko. Ty pohledy, ty jako nekojíš, mě děsí dodnes. Vidíte? Nechápu, proč každý, kdo potká ženu po porodu, tak jeho první otázka je, kojíš? Jsem porodník a kojení moc podporuji, ale ne vždy to jde a ne vždy je kojení to pravé, co žena může dítěti dát. Proč? Protože nejdůležitější pro miminko je pohodová maminka. Tohle si zapište každý za uši. Pokud je pro ní kojení stres, nekomfort, bolest, trauma, tak kojení prostě přeruší. Udělá si pořádek v hlavě s tělem a dá se do pohody. Kojení je neskutečný zázrak a obrovská výhoda, ale nic se nesmí lámat přes koleno. Pokud to nejde, tak to nejde. A ženy, které nekojí, by se neměly nechat okolím ponižovat, protože nejsou o nic míň nebo víc matky než ty, co kojí klidně 5 let. To už je taky solidní extrém, který nepodporuji taky. Myslím, že je to natolko citlivá téma, ako sa pýtať ženy, či kadí každý deň. Prečo? Lebo nie všetky môžeme kadiť každý deň, dokonca aj niekoľkokrát. Niekto má problém kadiť 2x do týždňa. A to isté je aj s kojením. Pardon za absolútne sprosté prirovnanie, v pohode. Ale ak žena nemôže kojiť, tak akože to má robiť? Ak nechce, je to jej vec. Možno trpí, bolí ju to, možno sa aj miminko trápi. Nemyslím si, že silou mocou je nutné vyhľadávať formy, ako kojiť. Ak to prostě nemá smysl, tak to nebudem predsa síliť. Ale ženy jsou tak kruté a premoudrelé, že si idú len svoj postoj a názor, ktorý je najdokonalejší a majú klapky na očiach, až kým oni samé niečo podobné nezažijú. Moja kamarádka mlieko mala, sice málo a išlo jej len z jednoho prsíka. Problém bol okrem toho aj ten, že její bradavka byla ochrnutá. Dvorec mala úplně plochý a neformovatelný. Mala laktačnou poradkyňu, která ju až deptala tým, aby se nevzdala. To je taky to. Nevzdávej to. Musíš se snažit. Když nepomohla tahle ta laktační poradkyně, tak pomůže tahle. A když nepomůže tahle, tak pomůže 20. Ale ty to hlavně nevzdej. Takže prostě se budeme stresovat, dítě nám bude řvát, ale hlavně, že kojíme. Pro prerevaných dnoch, krvavých bradavky a neustále plačúcom a hladnom dieťati kúpila sunar. A zrazu boli všetci spokojní až na laktačnú poradkyňu. To musela být dobře nasraná. Ta dostala slušne košom, pretože nedokázala pochopiť, ako to mohla kámoška vzdať. Tak sme skonštatovali spoločne, že téma kojenie by mala byť tak zakázanou, ako pýtať sa na stolicu. Čo vás do toho? Robte si to, čo je pre vás nejlepšie. Nie pre psychomatky. Až duplom netreba mať výčitky za to, že nekojíte. Ano. Ono, jak sa říká těm matkám, takový ty... ty blaho. Kojohysterky... Jak se jim říká tady těm právě takovým těm musíš kojit, a když nekojíš, se špatná. Jak se říká tady tím? A teď mi to vypadlo, že tak to napište do komentářů. Ale to je slušná skupinka tady to. Ahoj Terka, syn má 7 mesiacov a nikdy nebol kojený. Priznám se, že už v těhotenstve som mala predtým rešpekt, ten nátlak od okolia bol otrasný. Keď sa malý narodil, prišla sestrička, ja sa omlúvam, ale tady občas sú a nejsú háčky a ja slovensky proste neumiem, takže sa omlúvam, takže budu něco číst špatně. Prišla sestrička, vytáhla mi prsník a stlačila takovým způsobem, že mi vyhrkly slzy od bolesti. Plakala som celý den, pretože nezabudla poznamenat, že musím bolest prekonať. Však nie som z cukru. A přitom se říká, že kojení nesmí bolet. Že jakmile kojení bolí, tak je něco špatně. Takhle mi to říkala ta laktační poradkyně vlastně v porodnici, že jakmile mě to bolí, tak je tam něco špatně. Ukázala mi, jak to narvala malýmu prostě prso do pusy, byť jako se fakt jsem z toho byla opět vyděšená, jako nemohu chytla tuhle a opět narvala, tak opět, OK. Ale nebolelo mě to. A bylo to v pohodě. Keď jsem přišla domov, malému jsem dala sunar bez výčitek. Manžel ma podporil, děka tomu, děka Bohu.
Každý sa pýtal, či kojím. Susedia, pani v obchodiaku, cudzí, aj známi. Vždy som povedala radšej, že nie, lebo nemám mlieko. A to bolo ešte horšie. Mlieko nemáš, lebo sa nesnažíš. Neobietuješ sa. Ja som už úplne stotožňa s tým, ako som sa rozhodla a neľutujem, že som nešla proti sebe. Ľudia by sa mali zamyslieť, co ich je do toho. Mali je spokojný, ja tiež, pekne pribiera, čiže som úplne ráda. Hlavne za podporu manžela, že má neodsud a je mi oporou. Děkujem, že otváráš tuto tému, protože už to mám pokrk premudrelých matek. Jeďte tak, jak vy to cítíte. Když chcete kojit, prostě za každou cenu v pořádku, je to naprosto v pořádku. Když nechcete kojit, už to víte během těhotenství, že prostě kojit nebudete, nekojte, je to naprosto v pořádku. Když se rozhodnete kojení ukončit dřív, je to v pořádku. Všechno je to naprosto v pořádku, protože to děláte proto, aby vy a vaše dítě jste byli spokojený. A to je to nejdůležitější. To je to, co vás dělá dobrými matkami. Ne to, jestli prostě kojíte. To ne, způsob krmení neurčuje to, jaký jsme matky. Prostě ne. Ne. Tak jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že dole v komentářích nebudou žádný hádky, nebudou žádný dohady, že se tady budeme vzájemně respektovat. Protože tady jde o důležitý právě respekt. Nemusí to nikdo chápat. Nemusí nikdo chápat můj postoj k tady tomu všemu. Já stejně tak nemusím chápat postoj k ostatních. Nepotřebuju to. Ale respektuju to. Tak se mějte krásně a já se na vás budu zase těšit příště. Čau.